Už 45 let sklízí úspěchy soubor lidových písní a tanců Valašský vojvoda z Kozlovic. Svůj repertoár orientuje na písně, tance a zvyky severního Valašska, Lašsko-Valašského a Moravsko-Slovenského pomezí. Činnost souboru mohli malí i velcí návštěvníci zhlédnout v sobotu 7. listopadu v sále obecního úřadu v Kozlovicích. Přesně tam začal úderem 18. hodiny koncert k 45. výročí založení souboru. Soubor Valašský vojvoda vznikl, jak říká kronika, v květnu roku 1970, ale tehdy ještě pod názvem Ondřejník. Při vlastivědném kroužku, který vedl pan učitel Jan Boháč, už tady pracovala taková taneční skupina s muzikou, která ještě nebyla, řekněme, toho charakteru jako cymbálová, byla tam harmonika, housle. A já si pak vzpomínám, že kolem roku 1976 jsem tam přišel na první zkoušku a právě v té době se ze souboru Ondřejník etabloval, nebo ze souboru Ondřejník vznikl soubor Valašský vojvoda. Tady ten nový název si členové souboru dali podle tradice Valašských vojvodů, kteří tady po 200 let byli z rodu Krpců a Žáčků, bydleli v Kozlovicích i na fojtství, na vojvodství. Byli to Valaští vojvodové, kteří byli synonymem čestného, pracovitého, pevného člověka, kteří odpovídali vrchnosti na Hukvaldském panství za hospodaření v předních i v zadních horách, v Beskydách. No a právě Valaští vojvodové měli sídlo v tom 16. 17. století v Kozlovicích. Tak odtud tedy vznik nebo název toho souboru Valašský vojvoda. No a pak už kolem toho roku 77 až 80 vznikla nová muzika. No a už vlastně jsme měli cymbálovou muziku a tehdejším primášem byl Jaromír Střálka. Již před 120 lety se kozlovičtí tanečníci společně s válkovou cymbálovou muzikou z Kunčic pod Ondřejníkem představili na národopisné výstavě československé v Praze. Odborným garantem tehdy byl hudební skladatel Leoš Janáček, který právě kozlovické společně se Vsetínem vybral jako představitele Lašska. Soubor čerpá ze sbírek Františka Sušila, Františka Bartoše, Leoše Janáčka, Vincence Sochy a mnoha dalších nositelů tradic. Mezi členy souboru i v jeho vedení se za 45-letou historii vystřídala řada jmen a práce v souboru se mnohdy dědí z generace na generaci. Dneska například tady máme, a to jsme viděli na vystoupení, máme tady prapravnučku, pravnučku a babičku, kterou prababičku, nebo praprababičku, kterou jsme samozřejmě pouštili ze záznamu. Čili jsou tady rody Kalusů, Kociánů, Krpců, Žáčků, ale i další rody, které z generace na generaci předávají dál to, co vlastně jejich předkové kdysi uměli. Takže ono to vlastně funguje, když to vezmeme skutečně. Pravdivě to funguje po ty generace dál, což je úžasné. Soubor sbírá úspěchy nejenom na domácí scéně, jako jsou festivaly ve Strážnici, ale i v zahraničí. Navštívil například Rusko, Jordánsko či Arménii, ale také Asii. My jsme v letošním roce 2015 byli od 1. do 14. října na velkém mezinárodním Chonan World Dance Festivalu v Koreji, v městě Chonan, které je 80 km jižněji pod hlavním městem Soulem, kde náš soubor Valašský vojvoda účinkoval mezi 17 světovými soubory z celé zeměkoule a několika desítkama korejských. A byl to soutěžní festival taneční, kde jsme sice nevyhráli, ale patřili jsme do první nejlepší desítky, možná první nejlepší pětky a dovezli jsme si cenu za předvedený autentický folklor. Diváci svým potleskem ocenili tance a muziku nejen domácího souboru, ale i souboru Ostravica z Frýdku Místku. Kromě toho, že jsme oslavili 45. výročí našeho vzniku, tak jsme si pozvali soubor Ostravica z Frýdku Místku, který v letošním roce slaví 55. výročí. A vlastně jsme kamarádi, jsme přátelé, tak jsme připravili tento koncert, který si zopakujeme za 14 dnů ve Frýdku Místku, zase trošičku jiném gardu. Pozvali jsme samozřejmě i náš dětský soubor Valášek, což, jak si říká v terminologii NHL v hokeji, tak je to naše farma, takže naši talenti Valášek. No a připravili jsme pro naše přátele, pro naše příznivce výstavku, která je složena z fotografií, ale také filmového promítání z činnosti souboru Valašský vojvoda.
Na dobu strávenou v souboru zavzpomínali bývalí muzikanti a tanečníci. Do souboru jsem přišel v roce 1974 a dovedla mě kamarádka jako do souboru. A v souboru jsem tančil 30 let. Tak já jsem začal chodit do souboru po prvním valašském bále. Bylo to v roce 76 a tenkrát vlastně to bylo na pozvání pana učitele Boháče, kdy jsme se zastavili u skleničky vína a říkal, a on se mě optal, jestli bych nechtěl chodit do souboru, a tím jsem vlastně začal chodit do souboru a chodil jsem tam celkem 17 roků. Tak vzpomínky na Valašskou vodu jsou neustále krásné. Prožil jsem tu kus života, 20 let jsem seděl za cymbálem. Vlastně jsem pomáhal zakládat tuto cymbalovou muziku. No a vlastně se mi stal folklor jako celoživotním dílem, protože dneska se zabývám cymbalama, jestli to může být. Jako. Do souboru jsem přišel vlastně v roce 1975, kdy ještě jako žák základní školy jsem začal tancovat. No a tenkrát soubor poprvé nacvičoval vlastně dožinky a to byly moje první začátky vlastně v souboru, jo. Takže a od té doby jsem v souboru vydržel celých 25 let. Součástí slavnostního vystoupení byl i křest nového CD Byl tě jeden člověk, vydanou brněnským vydavatelstvím. Nahrávka obsahuje 17 novinek ze současného repertoáru cymbálové muziky, solistů a pěveckého sboru souboru. A co přát souboru do budoucna? No, co bych popřál, aby jim to tam pořád pěkně zpívalo a tančilo a aby byli pořád stejně dobře, jako jsou teď. Já bych chtěl popřát souboru hodně zdaru, hodně úspěchu, hlavně dobrých tanečníků, zpěváků a muzikantů. Ať se jim daří. A souboru samozřejmě přeji, ať mají na co vzpomínat, tak jako my, ti, co dneska tančí, a ať vychovávají další generace a nezapomínají na ty, kteří u toho stáli v těch prvopočátcích. Já bych chtěl popřát členům souboru Valašský vojvoda, aby je neopouštěl entuziasmus, chuť pracovat, úsměv na tváři, aby je neopouštěla energie, aby ji pořád měli a měli tvůrčí přístup ke všemu, co dělají. Ono se to vždycky vyplatí, když do něčeho dáte energii, ona se mimo děk jednou vrátí v dobrém. No a taky by jim přála, to se mnou vydrží, protože občas to se mnou taky není jednoduché, ale jsme na sebe přísní, buďme dál, ale hlavně úsměv na tváři, hodně zdraví, štěstí, pohody a lásky. Závěr slavnostního večera patřil tanci a besedě u cymbálu. Z Kozlovic Eva Ilková.